Tak vás vítáme v lese, na houbách, tady máme první úlovek. Takže jdeme dál pokračovat v dalším díle, houby v lese. Tak tady jsme našli další úlovek. Tady je malýho pidi. Malý brachu prášu. Takovejhle chudák napláclej. Tyho, to byly nějaký dvě. Je, to je práša. Jo, to je pravda houba. No přesně. Takže praživku necháme žít zase. No. Tak jdeme dál. Tak jsme tady našli další houby. Tady ty houby jsou věnovány těm, co nemůžou do lesa. Co jsou chudáci nemocní, koronavirem, který řádí. Nebo a dlouhé doby nemocný. Asi bude řádit. Tak chlapi, pojďte to od kořene vytrhnout, jsou tam dvě. Takže každý zapojte jednu ruku. Tak já si teda sem takhle. Tak Gabi, kukyně, můžeš tu druhou vzít od kořena? Já tohle nechám. Jo, tak to nechá brácha. Tak, kořínek mám. Tak. Jsem tam nechal trošku. Takže tak utrni tu druhou. Já se... Tenhle. Lepší naší dřevěnej tak. Než kovovej. Tak máme. Přírodní máme nůž. I nůž, ale... Přírodní, který jsem našel. Lepší je prej přírodní. Aby příroda měla přírodu. Juj. Je fakt lepší jak železo. Tak. Tak takhle vypadá trochu to. Jen jedna dírka, to nevadí. No, nevadí, dobrý. Tak, dáme sem. Tak dáváme druhou. To bude asi segra. Tady ještě strejda. To bude okay. Segra, ne? A tady strejda. Moni? Jo, voní. Tak to bude segra, ty voněj většinou. A já mám strejdu velkýho. A tam je další, jo, tam bude nějaký sejda. Jo, tak další, takhle. Krásný. Dávám. Takže jdeme dál. Tak. Tady jsme našli další. Další našla maminka. Kdo to našel? Já. To je. A jo, no. Ne, tak to ne. To už, tak to tady necháme. To je špatná. Chky necháme tady, ale jinak je pěkná. Tak děru tady necháme. Taková ukázkově. Strejdu. Ukázkově je velká. Je pěkná. Ale tady už má takovou tu zdravou plíseň. Tak ji dáme zpátky. Nožičík zapasíme. Tak, dobrou noc. Jdeme dál. Tak, tady máme další houbičku. Pěkně očistíme nožík. Můžeme pořádně. Jdeme tak. To pod kořenem. To je pěkně teda zachycená. Jo, a je venku. Krásný. Pěkně má pevný kořínek. Tak, čistíme houbičku. Tak. Jsi trošičku červová. Tak, ukáž nám hlavičku, Gábiku. No, ona je červová. Ukáž. Je to vidět tady. Ne, je to dobrý. Ale jo, když jsem neviděl, když jsi to vařuzával. Tak, jdeme na hubu. Maminka už křičí, že tady je houba. Já tam vidím další houbu. Tamhle. Už ji vím. Jdem, jdi to do toho. Vydrž, maminko, vydrž. Hnedka budeme u tebe. Teď jsme tady našli dalšího. To krásného. Tak to budeme od kořené. Jo, má ještě větší. Je venku. No, paráda. Tak. Oh no. Pěkný, no, to očistí. Ale on je červavý. Je červavý sice, ale to vlastně nevadí. Tak. Je to on čo. Ať vidíme hlavičku. A je krásný. To sakra, tak to já budu asi celá. Jo. Celá noha. Taky ufikni tu nohu. Taky utrhne. No, je tak. To celá noha. No, tak to dočistí a jdem rychle za maminkou. Tak, tady jsme našli dál, nebo maminka našla houbu. Tak, tady máme. Tak, Gábek už vzal hlavičku. Takže vypadá, že je zdravá. A jo, právě pěkně. Pěkně maminka našla. Očistíme. Očistí hlavu lásky, ať to nemá. Krasavice, pohledání. Pěkný. Asi s ním budeme chodit po náměstí. Buď prank. No, tak, dočistí nožičku. A je potřeba nožičem. Kdo mají napíchnout vidličkou? Ne. Tak jdeme dál. Tak, tady maminka našla ještě jednu šikulka naše. Tak, můžeš Gábiku.
Nelze je lehce, tak, to mám, ta ani nemá tady kořínek. Ukaž nám jich v plný parádě. Ani nemá no, kořínek pořádný. Ale je pěkně mladá. Jo, je mladá, se ti líbí, viď? Dneska se bude sekaná kočiře. Tak, jdeme dál. Tak jdeme dál. Tady maminka nám nabontovala, že tady je houba. Ta houba je jako starší. Tak ukáž. Ale tady. Ukáž nám ji v plný parádě. Sice je trošičku plesnivá, tady trošičku sežraná, ale to se až jen očistit. No dobrý, to bude ideální, trošku to ořízneme. Pích odtrhneme. Tak, a bude krásná. Takže jdeme dál. Tak, maminka naša další šikulka. Tadyhle, podívejte se, v plné parádě. I tady máme, očistíme, nazdar. Tak, ji vytáhneme. Ještě přijde pejsek okoukat. Ale Jackie, jo, to je taky vrchní hledač. Ten taky najde. Ten taky nakoukal, ten taky našel. Tady trochu plesnivá. Jo, trošku plesnivá. To se samozřejmě oříznáme. Tak to oříznáme. A tak jdeme dál, tam máme další houbu. Tak, a jdeme na další. Maminka naša další. Ne, Nikisek. Já to byl Nikisek, takže Nikisek. Jasně. A nebo Jackie? Ne, Nikisek. Tak, vezmeme to odkořené. Jo. Ne, že vytáhneme strom celý, jo. Tak. Pozdrav na strom. Čekej, ten to je ostřejší. Tak, počkáme, že dočistí. Takže teďkon se podíváme, jaká je v plný parádě. Jo, vypadá to fajn, vypadá to krásně. Houba. Jo, jo, jo. Krásná houbička. Na nádobí to není, ale je to krásný kýdlu. Mňam. Tady jdeme dál. Na. Tady máme ještě další, tu taky naše Nikisek. To byla nějaká příbuzná. O, chudo. Ty houbičky, ale upadla jí hlava. Nebo to. Čepice. Hlavička. Nebo klobouk. To je jedno, prosím, komu to nějak říkaj. Tak, počkáme, až je dočistí Nikisek. Tak, tady jsme naši další, to naše Gabi asi. Já. Jo, to naše Nikisek. Jo, mamka to našla, jo? Já. Nikis. Jo, jo, já jsem to našel, dobrý. Já. Já to říkám já. Já. Krásná. Tak, super. Takže to naše Nikisek. Tak, jdeme dál. Tak. Tady našel máma Nikisek houbu, tak můžeš Nikisku vytrhnout. Tak Gabi to našel. Mamka. Jo, Jackie to našel teda. Zase si táto dělá srandu. Jo, mamka to našla, no to máte říct. Takže vyčistíme a jdeme dál, protože mamka našla další houbu, takže my jsme taky vrchní sběrači. Takže jdeme dál, podíváme se. Takže mamka tady našla houbu a říkala, že neví, co to je. Říkala, že to je kozák, ale neskáče tady. Žádný tanec tady kozácký není. Tak. Je, to je moc tvrdý, takže to takže je to tvrdý, tak je to tvrdá houba. Pravák. A je to tvrdá houba, pravák. No čekej. Dobrý, je to pravák. Je to pravák, no je pravák krásně. Takže. Je to praváček. Praváček. Nůž. Počne to. Vezmeme nožík. No, ten je krásný, hele, tyjo. Nádherný. On vypadá malinký, jo, ale ty jo, nádherný. Jako není. Tak. Vyčistíme kořeny. Tak, už nemáme speciální nůž, už máme normální nůž. Dobře, speciální nůž je tady. Tak, to na mě. Takže jdeme dál, kde bych našel další. Tak, už jsme tady. Tak, tady našel Gabi houbu. Já ne. Ne, to našla maminka. Takže se na ní podíváme. Ahoj, houbičko. Pohladí mi pěkně. A tady asi trošku svítí malí červíci, tak bude trošku proteinu. Tak, dám to Gabíkovi. On se na to podíval speciálním odborným nožem. Ou, tak to celé. Tak to byl důkladný řez. Takže se podíváme. Tak, tady máme náš dnešní úlovek. Jak jsme dlouho v lese, kuci? Asi hodinu. Půl hoďky asi, no, možná hodinu. Jako hobby jsou, ale my už je rovnou porcujeme, krájíme. Takže můžeme to nechat v přírodě. Asi s tím zase pohraje, s tím zbytkem. Tady jdeme dál. Tak, tady jsme naši další houbičku. Tak, ze spoda vezmeme. Pěkně se lepí. Takže vám přijem. Je taková zaoblená do L. Podíváme. Tak, houbička. Houbička za os.
Je obyčejně zaostřená, krásně čistá, ostříhaná, na mikádo, parádička, jdeme dál. Tak, mezi tím, co my jsme sbírali houbičky, tak maminka natrhala borůvky. No, plnýho Spidermana. Takže si dáme potom doma do vrůdku. A co vlastně maminka bude s to dělat? Koktejl. Jo, koktejl, tak to si dáme. Tak jdeme na houbu. Tak, tady máme další houbičku. Takže můžeme. I vezmeme ze spoda. Tak, podíváme se. Postupíme tak, krec. Pěkná. No, hlavička je krásná. Spodek je trošičku ožranej, ale to nevadí. Jo, spodek je ožralej, nebo ožranej teda. Oh. Oh, noha bude asi červavá. Mhm. Oh. Ale už to vypadá. No, se je ruší letadlo. Nevadí, to nebude. A je vypadá dobře. Že řízečky budou moc výborný, maminka šikovná na to. A my kluci odborníci nebo balování. Jo. Takže tak my... to vyřezáno. Krásný. Tam je dírka, ale můžeme dát kuličky. Takže jo, takže vám přejeme krásný den. A jste hlavně zdraví a pokud vás to nabilo energií, i ty houby, les, tak je to super. Takže jo, mějte se hezky. Ahoj. Čau.